V kulturním domě v Blatnici se konala oslava firmy SimpleCamp.cz. Na oslavě, která připomněla 10 let existence společnosti, se zhodnotily dosavadní úspěchy a také odhalily nové plány do budoucnosti. Firma SimpleCamp vyrábí v Moravském závodu stroje pro dřevozpracující průmysl, převážně na výrobu dřevotřískových desek. Za 10 let ušel závod ohromný kus cesty. Z malého provozu začínajícího v jedné hale je dnes moderní závod s 12 000 metry čtverečními výrobní plochy, ve kterém pracuje více jak 200 zaměstnanců. Recept na úspěšnou firmu je v podstatě velice jednoduchý. Stačí kombinace 4 věcí. Mít dobrou kvalitu, mít dobré ceny, dodržovat termíny a mít spokojené zaměstnance. Optimismus sdílel také Christoph Michel, nový generální ředitel holdingu z německého Krefeldu. Wir als SimpleCamp Gruppe haben nie bereut hier investiert zu haben. Das ist ein toller Standort. Wir sind sehr stark gewachsen in den letzten 10 Jahren. Wir sind seit 10 Jahren hier. Das ist für uns eine Erfolgsgeschichte, die wir gerne weiterschreiben wollen und auch weiter wachsen wollen. Žádné plány se nedají realizovat bez schopných lidí. Těmto nabízí rozvíjející se společnost pracovní příležitost na mnoha pozicích. Na účastníky oslav čekalo nejen bohaté pohoštění, ale i mnoha překvapení. Krupiéři s ruletou, svět virtuální reality a barmanská show. Hlavní hvězda večera, skupina ABBA Revival Band, dokázala roztančit celý sál. Atmosféra a nálada celého večera byla radostná a uvolněná. I z toho se dá tušit, že firma SimpleCamp vyhlíží do budoucnosti optimismem. A co by její ředitel Michal Pospíšil popřál do další dekády? Asi bych popřál, aby se jí vyhla krize, aby jsme měli dostatek práce tak jako doposud, aby se dále dobře rozvíjela jako doposud a aby měla kvalitní a dobré zaměstnance a zaměstnanci byli s náma spokojení. Staň se i ty členem našeho týmu.